tvému profesorovi Lockhartovi kálím velmi tučné hovno do jeho ústní dutiny. Abych pravdu řekl, slečno Grangerová. Držte si koule! Čusando, hnusando, vážené obecenstvo, je tady hnusák Petr u dalšího vánočního videa, vánočního let's playe ze hry Harry Potter a tajemná komtesa, tajemná komnata, vole. Dneska jsme se proměnili za Goyla a potřebujeme se lehce vplížit do zmiozelské koleje a zjistit nějaké záludné informace od draka Malfoje. Avšak jediný problém v tomhle plánu je ten, že sice jsem proměněný v Goyla, protože minule jsme nazbírali ingredience do mnoholičného lektvaru, ale absolutně netuším, kudy má se leze do zmiozelské kolejnice. Ale to nevadí, aspoň si odemkneme nějaké další secrety. Protože kouzla umíme furt stejné, akorát že, bohužel, nemáme ještě to skákací kouzlo, takže tohle nebylo k hovnu. Ten hlas je opravdu strašný, ale teda, to vám povím. Kartička nebude? Nevadí. Kreditní kartu? Tu mám. Jmenuji se Petr McAllister. Otec. To je všechno, ty žebráku, dej mi víc. Ještě aspoň jednu. Víc jich nemá. A tohle je nemocnica. Toto je nemocnica. Sem to nikam nevede, jo. Ale přece jenom. Aj sem to vede. Počkat, co se stalo? Nic? Možná mám hitnout všechny ty obrazy. Pak se teprve něco stane. No, jo. Tam bude rozhodně Kartágo. Jestli tam nebude Kartágo, tak si ufiknu penis a hodím ho z okna. Na ulic. No, je tam. Já to věděl. Už tam byl někdo. Už tam byl za rožečkem. Takže jsme na stopě. Kriminálka Miami, ty píčo. A to není Malfoy. Mluví jak totální retard, to je úplně hrozné. To je úplně otřesné. Fajn, víme, kudy ma se dostaneme do zmiozelské, ale já bych se teda nejdřív ještě prohledal nějaké útroby. No jo, já to věděl, že tady něco bude. Já to věděl! Tak, to by bylo. Strašně zbytečně přehnaně debilní dubbing. Ale až moc, až mi to leze na nervy. To je nic. Tak jo, tak jdeme sem. Čistá krev, nebo co to je za heslo, píčo? Pure blood. Pure hate. Za strašného Niemanda teďka hrajeme. Nic? To je co mě zatočila hlava jak na kolotoči. Víte mi, fazolky. A jedem. Nic? Toto si úplně žádá prostě o to kouzlo. A nic. Kurvy. Ty vole, vás tady je, hoši. Vás je tady nepřiměřeně mnoho.
Padni tam. Ty taky, ty kurvo ušatá. A ty taky. Ne. Budeš odporovat, budeš mi odporovat. Odporuj, ty odporná kurvo. A jedem. Kde ten Draco Malfoy? Ten dráček štěstí. Jo, zase další chodba. Ne? Že by už? Have fun, Goyle. Have fun, Goyle. Aha, to jsem neviděl, že i ve vlastní koleji mě šikanují ti lidi. Myslel, že jsme tam šéfové, když se bavíme s Draco Malfoyem, ale vypadá to, že ne. Každopádně tady to vypadá na nějaký další secretík. Je to tak. Tady nic. Jenom tak na okrasu. Ale tady by mohla být nějaká kartička. Je to tak? Posrané fazole, ze kterých budeme akorát tak prdět. To nevadí. Fajn. Tady to taky někam vede. Ale toto hádám, že jen tak nedoskočím. Jako doskočil jsem, ale nevím kam teďka dál. Takže fuck off, jdu zpátky. Ale tady máme ještě něco. Jo, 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 takhle to funguje. Takhle to funguje. Hop! A jo, díky tomu se teďka přilepí ten most. Velmi vchytaná věc. Teď se ten most přilepí jak nic. Smáčkneme. Most se přilepí a já frčím dál. Velice vychytané. Dej mi šušínky. Komu, ale kde je ten Malfoy? Už se za ním trmácím 20 minut a furt nic. Kokodulí zlý blondětý. Je tady hodně kormorských rarachovů. Spíčo rarachovů, rarachů. Nemůžu skloňovat. Skapej! Co máme tady za vymoženosti? A už jsme tady! Už jsme tady! Už tady mají výstavu obrazů, nějakých skurvisinů, volezmiozelských, salazarů, kokotských. Jo, to je ono. Jo, ale vezmiozel jsou teda docela žebráci, že ani tento kokodně nenabídne žádné fazolky. Kdežto, když jsme tam pěkně na chodbě u Nebelvíru, tak nám to tam hnedka háže něco. Tady nikdo nic, jo. Ano, pavouky! Co to je za zmrzství toto? Ale můžeme se ještě dělat nějakou hodinu, podle mě. Tady se nám trošku zasekl oheň, omlouvám se, dámy a pánové, bohužel. To není moje chyba, já nejsem zdejší táborník, takže pardon. Jdeme najít, vole, toho ulízlého slizáka, který nám řekne nějaké informace o... Tak ho nevolej, ty píčo. Potřebujeme nějaké informace od pana... Tady je, no konečně! Tak to zmr. Já tebe taky, ty píčo.
You know, Goyle, I suppose Dumbledore's trying to hush up all these attacks. He'll be sacked if they don't stop soon. And as for St. Potter, he's another one with no proper wizard feeling. And people think he's Slytherin's heir. I wish I knew who it is. I could help them. You must have some idea who's behind it all. You know I haven't, Goyle. How many times do I have to tell you? But I know one thing. Last time the Chamber of Secrets was opened, a mudblood girl died. So I bet it's a matter of time before one of them is killed this time. I hope it's Granger. Draco, I'd best be going. Going where? To the hospital. Yes, that's it. The hospital wing. I've got a stomachache, and I need to get something for it. Kam o ty se vymáčkneš? I didn't want you hanging around here all night with that pained expression on your face. Ten dubbing, to je utrpení. Jo, aha, tak rychle. I better try to keep my distance from the Slytherins and sneak out. If they spot me in here, who knows what might happen. To je píčus, to je strašný píčus. Já si myslel, že se budeš proměňovat postupně, ty debile, a ne hnedka najednou. Tak to je super, vole. Teďka tady, no. Who are you? You're not a Slytherin. Běž do píči! Polibni šos! Vykuř mi šohaje, zmrde. Co se stalo? Au, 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 au! Běž do prdele. Ah, Potter. I do believe expulsion is in order. Professor Snape, Gryffindor cut. Běž do prdele! Kálim na tebe! Kálim na tebe! Kalim na tebe, velké hovno. Nechte mě, pičusové. Nechte mě, nechte mě. Já jsem tady jenom tak na oblíčce. Nechte mě, polipte mě prdel. No, já jsem to zvládl. Spread through the school like a dark cloud when everyone got back from holiday. If a ghost can be petrified, the students thought, then no one is safe. The first years moved around the castle in tight-knit groups, afraid they might be attacked if they ventured out alone. A furious trade in talismans, amulets, and other protective devices was sweeping the school. In the meantime, Harry had learned that Draco Malfoy was not the heir of Slytherin. But if it isn't Draco, and it isn't Harry, who is it? Kdo je teda Zmiozelův dědic? Podle toho, co repoval Nick Tendo, tak je to on. Já jsem Zmiozelův dědic. It'll be wonderful. Professor Lockhart is going to teach us spongify. Jdeme na nové kouzlo. Jdeme se učit nové kouzlíčko. Dej mi nové kouzlo. Jdeme na hodinu profesora Lockharta. Tady nám ukáže, jaké má velké varlata. Byl jsem tady, tady už jsem byl několikrát. Omlouvám se, dámy a pánové, ale tady ten hrad mi splývá. Welcome back to your favorite class, Gryffindor students. Tento píčus. Hold your applause while we learn to spongify. Harry Potter, you look eager to soak up a little knowledge. Step up in front of class and we'll show 'em how it's done. Lucky me. No moc nás tady není na té hodině, vole, pět lidí tady máš, ty kokotko. Concentrate on the symbol before you. Idem na to. Rozjedeme tornádo. The wand that appears in front of you is going to move around the shape. When the wand is positioned perfectly over the arrow, press the corresponding arrow key to hit the target. There are three parts to this exercise. Kamo, já vím. In each part, you must correctly já vím. Hit all of the points. Já vím. Kamo, už to vysvětlujete po desáté. Ale je to hra pro šestileté děti, já to chápu. Já to chápu. Ale toto je fakt jako... Tak.
Mezi tím se ožeru, než to dojede do konce. Well done, Harry. You've advanced to the next round. Welcome, Harry Potter, to the Spongify Challenge. To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found several floors above us. Ta je Orionka, Orion hvězda. Vím, kámo, nemusíš to vysvětlovat, dámy a pánové, jako sorry, že jsem to přeskočil, ale to je prostě furt okola to vysvětlování, že čím rychleji zvole se tam dostanu, tím lepší to bude. Spongify carpets are hidden throughout Hogwarts. You can cast Spongify on them and they will propel you to a higher air. Víme! Víme, Spongify! To jsme potřebovali. Máme první hvězdu z 10. To by se možná ještě tuto epizodu mohl stihnout dokončit. Už ale natáčím docela dlouho. Imps are vicious little creatures. Like gnomes, you use Flipendo to knock them back. Then you can pick them up and throw them into a hole to get rid of them. Sorry, ty zmrde. Aha. Vás je tady víc, vy jste tady namíchaní. Tady do piče. Počkej, co tento žebrák? Zapadni taky. Fajn, zaletěli tam oba dva. A my teďka tady máme nějaký secret. OK, jdeme ho. Žádná karta? Polipte šos. Počkej, než vyskočím, tak se ještě podívám tady, jestli není něco, no. No. Za ty... To je kokot. Za těch pár fazolí mě to asi nestačí. Teda nestačí. Nestojí! Za těch pár fazulí mi koko nestojí, dámy a páni. Ale tady vidím nějakou truhličku, tam by mohlo být něco výživného. Takže tam bych sem se podíval velmi rád. Tady na ty fazole já seru. Odemkneme si tady tuto truhličku. Truhličky otevírat, to je radost. No, jsem si myslel, že se nechytneš, ty pitomče. Ty brejlatý pitomče. Tady bude secret? Nebude. Nevadí. Jdeme dál. Safe. Tady nic? Nic. Další hvězdiáš. Další. A kam jdeš? Kam stoupáš? Uvolníme tady tento hlen. Čili jste nějací na kopaní, hoši. Nějací moc hbití jste. Zapadni. Aha. To je mrtka! Skřetí mrtka! Ale oni mě nedávají ani nic na oplátku, když je hodím. Tak nic z nich nevyletí. Co to bylo teďka? Co to bylo za kooperaci s tou žabou. Jsem myslel, že dostanu aspoň nějaké fazolky navíc a ono nic. Nevadí. Tady máme asi secret, řekl bych. Kam vede? Ty jsi úplná píča! Ale ne, dobré, ještě jsem spadl, protože jinak by jsem si nevšiml tohoto secretu, dámy a páni. A tady je totiž Kartágo. 4 životy. 4 skurvené bleskosfory. Fajn. No dobrý, máme to. No to nesebral, no dobrý. Kam zaspěruješ? Tady už nepotřebuje mít. Tupý idiote. Nasypte mě něco. Co tam je? Další hvězda. Všecko je vysoko.
Tento skurvené skákací challenge je všechno vysoko. Ale ne. Ptáci ohniváci. Ale to vyřídíme nahned. Nemám strach, absolutně nemám strach, dámy a pánové. Uklidit tyhle ohnivé zmrdy. Dejte se fanfárově. Jeden jak druhý. Se nehýbete, hoši. No, tak ten to ještě obživl. Je to tam. A tam máme secret. Ano. Dej mi ho! Čím tak vždycky dokáže vytočit, když se to vymrští až přes moju hlavu. No, tady to ještě bohužel nikam nevede, brácho, takže to si musíme počkat. Tam je hvězda nad náma. Tudyma jsem přišel. Když zamrdám tento Spongify. Jo, aha. Aha, jo, už vím. Jenomže, jo. No, a tam nedostřelím. Jo, tady je něco. Teď už dostřelíš, ty blbče. Díky. Jsem se lekl. Tak, pojďme. Dobřela se nám další cesta, máme 4 z 10. Pokračujeme dál v tomto strhujícím cvičení. Na kouzlo jménem Spongify. Nebo jak se tomu pičo říká, nevím. Skurvený Lockhart, už se tady zase na nás dívá z obrazu. Už asi 158. obraz, který jsme tady potkali v tomhle, v téhle hře. Tam ještě nejdu. Hore půjdeme, ale až se podívám tady. Takže tady je jenom žabák. A žádný skurvený secret, no tak to si naserte. Ale už tam vidím další hvězdičku, takže skáčeme tam. Kdyby Harry Potter nebyl retard, díky. Pixi! A tady vidím Aloho kokot. Nevím, jak se tam mám dostat teď. Kamaráde, jak se tam mám dostat? To mě řekni teď. Jedině, že bych zkusil tohle. Jo. Nasli se a seru. Já doufám, že tady bude. Jo, je tady hvězdička. Kterou jsem skoro nesebral. Dobrý, máme hvězdu, máme sliz. Vyskočíme. Ty kretenský kokote! Zpátky kam potřebujem. A tady to dropneme. Já jsem si neměl nastavovat reálně to vypíčené automatické skákání, ale ono je to jako lehčí s tím. Když někdy to úplně vysírá. Lockhart už tady má i vlastní sochy, jo. Jsi úplně blbej. Dobrý, vole, odemkli jsme si. Nějaký humus, ale nevím odkud. Nevím odkud. Snad to bude k dispozici někde tady. Tak si piča! Díky. Fajn, jdeme dál. Ježmarja, zase tady ten ohniválec. Dobrý, tam vidím další hvězdičku. Co kašleš? Kašleš, Potter. Trénuješ balet, Potter? Wicked Sempra!
škaredá. Škaredý ohnivý krab. Přijde mi to želva, ty vole, nevím, proč to přeložili jako ohnivý krab, ale OK. Krabí kokůtek. No jo, to mám takto přeskočit, já si myslel, že se ta brána otevře, ano ne. To bereme takovýmto cheatem. OK, máme 7 hvězd. A valíme dál. Já vidím další hvězdu. Což je dobré znamení. Další hvězda. Další pizda. Díky. Máme. Já to mám. Já mám i další savík, ale tady dole vidím ještě nějaké kotlíky. A dokonce i poševní sekret. Ano, ano. Kam nás zavede tenhle poševní sekret? To by mě zajímalo. Doufám, že za další hvězdičkou. Ne. Jo, aha. Aha, co to je? Hej, tady jsou všude ty skákadla, jako je to už přeskákadlované. To je trošku přehnali s těma skákadlama. Ale OK, beru dom. Mám dva klíče, ty píčo. A zelené oči, jak vole. Jak brčálník od rákosníčka. Bum ho! Jak si přejete? Ojojoj! Opatrně. Opatrně. A já nemám rád pavouky, nemám rád. Pixi. Tady máme nějakou kartičku, byste měli pro mě. Ne, zase jenom žebrácké fazole. Luštěniny. Na ty já kálim. Kálim na vaše luštěniny. Co to je zase za nástrahy toto? Aha, tak obrovský secret a tam jenom 4 skurvené fazole, jo, tak to vám teda mnohokrát děkuji za tuhle vaši pohostinnost. To je jako fakt, že dík. No jo, fajn, tak jsme si otevřeli, tady bych to viděl na SpongeBoba. No, bohužel. Ta strana Pixie mě tady trošku zabrzdila. Ty kokotko! Jež do prdele. Je to tak. Je to tam. Pavouci poutníci tady bránili jednu fazolku, jo. Dobrá bída. Ale nevadí, valíme si pro další hvězdu. Kolikátá už to je? 9. Jo, to jsem přesně čekal, že se stane, protože já mám vždycky problém s tím, když je něco random. Když je cokoliv random v mém životě, nějaká ruleta, cokoliv, co je prostě halabala, jak se říká lidově, tak já v tom vždycky prohraju. A já už jsem zvyklý na to, že jsem loser. Jo, i po druhé, dobře. Tak, zkusíme po třetí. Neuvěřitelné, Petře. Po třetí se ti to povedlo.
Čo nechutní pavúci. Ja neviem, jestli tady bude nejaký souboj s těma pavoukama. Fakt si to už reálne nepamatuju, dámy a pánové. Díky. Běž ty pitomče. A na to, jak je ta hra fakt jako stará, tak ti pavouci jsou i tak nechutní. Kam vede toto? Kam vede toto? What the fuck? Myslím, že možná za tím obrazem by něco mohlo být. Bohužel, dámy a pánové, chybí mě jedna hvězdička. A to já seru. Složila jak čurák. No díky, moc toho času nezbylo. Každopádně, pomaličku se rozloučíme, tento part byl zase extrémně dlouhý. Chtěl jsem to původně vždycky pod 30 minut a teďka točím už 50. minutu nějak. Harry, the weekly health point ceremony is about to start. You don't want to miss it. Na to tě já seru. Uvidíme se u dalšího partu. Mějte se hezky, dejte like, jo. Fakt reálně, kámo, dejte těch lajků aspoň 1000, píčo, to není tak moc, ty vole, sleduje mě 500 000 lidí. Aspoň těch 1000 skurvených lajků na jednom videu Zerio Potra by mě fakt potěšilo. Mějte se nádherně, čusák, hnusák a čauko, mňauko. Mňau, ahoj, ahoj, ahoj.